rodinou bydlíme na vesnici v Kutkově. Já jsem Katka Nováková. Máme velkou farmu, o kterou se staráme, a jednoho syna. Představ se. Dobrý den, já jsem Vítek Novák, chodím do 5. třídy. Vyznávám netradiční způsob života. A našeho syna řádně vychováváme. Do výměny žáků jsme se přihlásili proto, abychom jiným rodinám ukázali, jak mají správně vychovávat děti mého věku. Tati, a když jsem to teď řekl správně, dáš mi peníze na zmrzlinu? Ticho, nemám peníze na zazování. Utrneš si na zahradě jahodu. Jo, a všichni jsme bohnotovi. Bydlíme ve fakt malém bytě kousek od Brna. Pravidla jsou na nic. Žijeme alternativně a naši Sabinu vychováváme nevychovou. Přesně tak, plně jí důvěřujeme. O svém životě si rozhoduje sama. Rozhodla jsem se, že budu chodit do soukromé alternativní školy, ale tak mě nemusím, já tam chodím, když se mi chce. Do výměny žáků jsem se Sabina přihlásila, protože chtěla být v televizi. Myslím, že až to všichni uvidí, budou chtít žít jako my. Tak a teď ten slíbený iPhone, abych měla hezký fotky s novou rodinou. Vítáme tě, my jsme Novákovi. Já jsem tvoje náhradní maminka. A já tvůj náhradní tatínek. Kde to jsem? Cítím hrozný smrad. Slyším traktory, cítím hrozný smrad. A nemám signál. Jsi v malebné vesnici na Vysočině. Tady poznáš život na farmě a ochutnáš čerstvě nedojené mléko. A tohle nebudeš potřebovat. Cože, jak nebudu, co budu dělat? Zítra půjdeš do školy, staneš brzy, nachystáš sídlo, můžeš i pro nás, my si totiž pomáháme. A v 7 vyrazíš. Škola ti začíná o 7:30. Tak brzy, křítíš mám? Co budete dělat vy? Pomozte mi, doveste mě autem. My se ráno staráme o zvířátka. To zvládneš. Náš Vítek ti v manuálu píše. Vyvenčíš psa, pozbíráš vejce, vyklidíš mečku, děláš věci do školy, na večer s mamkou a taťkou nakrmíš zvířátka, vykydáš na vesku vodu a zaliješ zahrádku. Přípravy večeře se střídáme. Chcete se mě zavřít kůži, tu jsme nějaká služka nebo co? Když je uděláš, můžeš jít na hřiště. Na hřiště? Bez mobilu? To nepřežiju. Ale no tak, telefon dostaneš na konci výměny. Už je pozdě, jdi spát, ráno stáváš do školy. Tak jsem tady. No nazdar, ty kluku, já jsem něco jako tvůj táta. Pojď si udělat selfiečko, dáme to na náš Instagram. To je ale krásná fotka. Odkud jsi? Zdaleka, z vesnice. Ničeho se neboj, budeš u nás jako v ráji. Zítra ráno tě zbudím a odvezu do školy. Slačina a potom ti nachystám. Ve škole si vybereš předměty, které se chceš učit a tím se pak věnuješ. A co když se nechci učit žádný? Tak nemusíš, počas budeš cítit motivaci. Obědu si objednáme čínu i pizzu, to rozhodneš ty. A také si můžeš odpoledne, jak budeš chtít ty. Tady budeš spát, Sabinky pokojíky s vybavením, nevešlo se to do auta. Ty jo, mega plazma s předplacenými kanály, nejnovější model počítače Petr Pilou. Ten z nás reklamy. 2 tablety, mobil, barvíny. Vystačím se s elektronikou. Kde se to zapíná? Co si dáme k večeři, Vítku? Nevím, máte chleba a řetkvičky? Chleba? Myslel jsem, co si necháme dovést. To neznám. Já to objednám.
Posaď se a povídej, co bylo ve škole. Nic, ani židle tam nebyla, bylo to hrozný. Ve škole v Vítkově a hrozný? Tomu nevěříme. Ještě horší, musela jsem totiž číst, psát, počítat, zpívat a dokonce i cvičit. To je přeci normální, nic hrozného na tom není. To všechno jen za jeden dopoledne a nikdo se mě nezeptal, jestli se mi chce. Po té hruze jsem musela ještě jíst oběd ve školní jídelně. A co bylo dnes dobrého? Dobrého nic. A našla jsi s tím nějaké kamarády? Nenašla, oni se našli mě. Jeden kluk se mě dokonce zeptal, jestli mám novou lopatku na písek. Připadala se jako Sigma Boy, ale skutečně to byl Skibidi Toilet. Máme pro tebe překvapení. Až uděláme odpolední práci, pojedeme na výlet. Vybrali jsme rozhlednu Volkova a takové místo, no, nehodí se tomu říkat. Jmenuje se Ďáblova prdel. Já budu chodit pěšky a vy tomu říkáte výlet? Tak ho jdeme do práce, ať nesmeškáme autobus. Co tvé studium? Pracoval jsi na nějakém projektu? Ne, škola byla taková zvláštní, nejsme si žádnou motivaci. Otevři aplikaci, podíváme se na dnešní hodnocení. Jednička za to, že přišel. Dvojka za hezké chování ke spolužákům. A pětka odmítl tykat učiteli. Je přeci normální tykat učiteli. Náhodou, takové výsledky nemá ani Sabinka. To bude tím, že tam moc nechodí. Zaslouží si odměnu. Vezmu ti to na kupáku, zašupleme si a skopneme mě suprdel. Bereš? Já nevím. Mekáč nebo KFCčko? Mekáč. Mekáč. Tak to jedu s váma. Nezapomněli jsme na něco, skleníky otevřený, muškáty zalité, psy obsaraný, zvířátka nekrmená, buty z jsme vydali, aby se nespálili, dvůr zametený, ovoce zatrhané, jída manem, my jsme nevytřeli podlahy. Tím už si netrap, Sabinko. Jsi moc hodná, šikovná a pracovitá holčička. I když to tak na začátku nevypadalo, Jsme se tě moc rádi, že jsme tě mohli poznat. budeš nám chybět. Tady, výslužko pro rodiče. Prosím tě, ještě ten recept na bábovku. Tady. Abychom nezapomněli. Je konec výměny. To je můj telefon a jo, to je vlastně můj iPhone. Myslíš, že už ho nebudu potřebovat? Kluku, musíme tě naložit do auta a hurá, zraje to, dáme ty. Vejde se to, auto je docela malé a nových věcí spousta. Kdyby to nejelo a bylo přetížené, použiju aplikaci a pak se zavolám náhradní taxi. Tak se mi líbíš, kluku. Naučili jsme tě používat moderní technologie. Teď si člověk z dnešní doby. A z čeho si ho zavolá? V taškách mám půl oblečení. Tady, to je pro tebe. S touhle věcičkou zvládneš
a pojďte se ještě vyfotit, tak můžu dát fotky na své sítě. Doufám, že to bude video.